Podařilo se mi vyhrát ve Fortnite úplně tím nejšílenějším způsobem, co jsem zatím kdy vyhrál. Tak jo, hoši, ten nejšílenější způsob vám za chvilku odhalím, ale teďka ještě musím vyhrát early game, protože to nebude úplně sranda se dostat do nějaké mid game s tou taktikou, co chci já provádět, ale nejprve musíme získat jeden item, díky kterému se do toho vůbec budeme moc pustit. Tak jo, pokračujeme dál. My potřebujeme najít jeden takový mytický item a ten mytický item je mega dobrý, ale nevím jak rare to je, když tak je jedna 100% lokace, kde se tady tenhle ten item dá získat, takže to bychom když tak zašli tam a myslím si, že to nebude problém. Já se tady teďka dohealuju a uvidíme, jak se nám tady v téhle hře povede, snad vyhrajeme. Tak já se dám ještě slap juicy, protože budu potřebovat rychle běhat, abych našel nějaké enemáky, protože už mi tady zase chybí nějaké killy, takže jdeme pokračovat rovnou v hantění killu a jdeme najít ten item. Prozradím, že to je z želv ninja, jo. Z želvy ninja to je, ten item bude fakt sranda s tím vyhrát na 100%. A už tady budou padat první dropy, takže rovnou ten item budeme mít u sebe, takže uvidíme, jestli se nám s tím podaří vyhrát, ale já si myslím, že určitě s tím vyhráme, takže já tady trošku pokempím, abych počkal na ten drop a uvidíme, co nám z něho všechno padne. Jinak stále se můžete zapojit do soutěže o V-Bucksy 6242, si myslím, že jich je, takže to určitě vyzkoušejte, napište mi tady nick a já tady zabiju tady toho týpka, on už staví, Zkusím pistolku. On nestaví, nice, zabil jsem ho. Za chvilku nám tady spadne ten drop, že to je nice. Já jsem dostal full damage, já jsem taky levej, tyjo. Tak jo, super. Tady to se dohealuju rychle. Tak a my půjdeme teďka pro tu věc, kterou jakoby hledáme, že jo, celou dobu, takže jdeme tam. Není to tam, kámo, ne, ale já to najdu. Určitě to najdu, nebojte. Tak jo, super, já si vezmu toto, tohle si nechám a my potřebujeme jít teďka, tady jsou další, tak jo, jdeme tam. Tady ho máme na stromě, takže to tady rychle ten strom zničíme a vezmeme si to. Já si to rovnou potěším i matro. Tak jo, super, a budeme to tam mít. Ne, nemáme to tam. Tak jo, teďka prosím, ať máme štěstí, Ne, musíme jít dál. Typek, ty kokos. A face off. Mám ho dobrý, kámo, já jsem normálně už potom ani nestavil, hotovo. To bylo hrozný, to mi jako odpuste, jo, to jsem neudělal na schválení. Tak, já jsem se dohýloval. Kámo, prostě potřebuji najít boxy. I tohle je docela v pohodě, ale já bych chtěl najít ty boxy. Prostě ty boxy budou nejšílenější způsob, jak vyhrát hru. Mám to, hoši, nice, konečně, beru si tohle, protože to potřebujeme a my teďka s tím budeme zkoušet trolit lidi, jestli se nám na to někdo nachytá. Takže já si zkusím do jednoho tady toho boxu vlézt a uvidíme, jo, jako ono to bude hard. Ale podle mě na to, jo, stačí dělat Ečko, takže nemusíme vyskakovat, když změním zbraň, tak se taky nic nestane, OK. Takhle, když se schovám, tak takhle bychom mohli vyhrát, ale já takhle se budu plížit za lidi a budu se snažit zabít, takže já se teďka přestanu hajdovat a jdeme hledat nějaké lidi, které s tím budeme zabíjet, OK. Hele, máme tady týpka, nevím, jestli o mě ví, ale kaš. Hele, ví o mě nebo ne? Hele, ví o mě nebo ne? Kam on, to mi neříkej, že nepozná. Jaj, to mi neříkej, že nepozná. Tak to je magor, ale jede dobrý bomby, jako střílí se mu to dobře, kámo. Jako to, že si mě nevšiml, je jedna věc, jo, ale... O, zabil jsem ho naštěstí, ty kokos. Máme, jsem dostal fakt bídu, to byla hrůza, kámo. Každopádně já se musím rychle nahýlovat a my budeme pokračovat dál, ale už se mi to málem vymstilo. Mega vtipné bylo, jak jsem mě nevšiml. To bylo good, upřímně, ale neměl špatný aim, jo. Sice nestavil, což nechápu, ale aim měl docela dobrý, kámo. Ještě připomínám, kdybyste chtěli tady tenhle ten tříska skin nebo nějaký želvy ninja skin, tak napište dolů do komentářů právě vaše jméno ve Fortnite a já se určitě budu snažit co nejvíce z vás koupit nějaký skin. Máme tady někoho, nebo se mi to jenom zdálo? Já se tady zkusím zase jít do tady toho boxu, ale já bych potřeboval spíš nějaké healy, kámo. No, máme tady tohle, super, úplně ideální. Já se tady s tímhle hodím trošku party se šampaňským, jak se říká, a jdeme potom trolit další lidi tady s tímhle s tím, protože tohle, jestli vyhrajeme tady s tímhle s tím cardboard boxem z želvy ninja, tak to bude fakt jako nejšílenější, ale fakt nejšílenější způsob výhry, nebo nejšílenější... Ah, kámo! To si děláš srandu, já jsem se strašně lekl. Ježiši, takže tady přece jenom někdo byl. Počkej, já tady zkusím ho zmást, skočím si do tohohle. On asi ví, ale to ne, to asi nebudu ani zkoušet. Počkej, možná už se zamíchalo, dívej. Hele, on neví, ve kterém jsem boxu. Kam, co to je za loupáky? Hele, střílí tam někdo další, ale ono mě neví. Kam, tady je úplně hodně lidí, co to je? Tak počkej, já nevím, jestli úplně chci fightit, že jo? Hop, tady máme jednoho, toho chci zabít, jo, toho jsme zabili, super. Teďka ale budeme muset vyřídit další dva, kámo, to už není sranda, jako. Tady zkus tady druhý, super, a třetího, tak pojď. Jaj, to se mě úplně
Fuj, dobrý, ale zabili jsme, dobrý, hoši, je to dobrý. Nice, hodně nice, jako myslel jsem si, že to nezvládnu, protože to, ale ten jeden byl nějaký špatný, tam ti druzí už byli docela v pohodě, ale mám rád, že jsem vyhrál, jsem rád, hoši. Tak jo, teďka si reloadnu, šel bych docela na ten ostrůvek, upřímně. Hele, tady se build fightilo, možná tady někdo bude a já bych chtěl zase jít do toho boxu, ale já nevím, jestli tady někdo je nebo ne, jestli se mám vůbec snažit, že jo. Tak jo, já půjdu tady tím riftem nahoru. A uvidíme, jestli třeba tam někdo bude a jestli budeme moct někoho zabít. Jdeme tam. Tak jo, ale jsme tady první, nebo možná jediní dokonce úplně. A ukáž. No asi jo. Asi tady ještě nikdo nebyl. Zkusím si tohle zabrat, možná z toho padne něco dobrýho, abych potřeboval nějaký lepší loot. Uvidíme. Já se tady takhle tak postavím za boxu se, protože ono se to bere i tak a uvidíme. Možná nás bude někdo kontestit, ale nemyslím si, kámo. Ale už půjde zóna, musím za chvilku jít zase zpátky do zóny. No ale ještě tohle dodělám. Tak jo, máme to super a. Co jsme z toho dostali? Máme tady Skara, nice kámo, nice, hodně nice. Ještě tady něco bylo nahoře, ne? Jo, brokovnice tady ta se hodí určitě, ale já si to nemůžu vzít ty hily, víte proč? Protože já potřebuji ty kune, teďka abych se dostal odsaď a potřebuji ten box na to, abych dodržel point tady tohohle videa, že jo? Protože o tom tady to celé video je, takže já si teďka udělám fintu v dalším kruhu. Nevím, kde jsou, bojím se, abych náhodou třeba nedostal snipe nebo něco. Každopádně, jo, už ho vidím. Hodím si jeden box, hodím si druhý box, hodím si tam třetí box, ať to nevypadá úplně nenápadně. Doufám, že on mě zatím neví, jo, teda. Půjdu hodně potichu a tam se něco střílí. Ale já úplně nechci se prozradit, že jo, tak já to zkusím proběhnout a uvidíme, jestli třeba náhodou se tady neschovám někde mezi tím, co oni dofajtí, pak bych zabil toho týpka, co vyhraje, že jo. Hele, jsou tady, já se tady dřepnu takhle, oni neví, já se zkusím proplížit, ten druhý už možná bude vidět, ale ten jeden ne, kámo. Hele, ono zabil ho, už je čas, kámo. OK, jednou jsem zabil. Hele, počkej, ten další týpek ale nebude vědět. Já se schovám do krabice. Oh, on ví, ten ví. Jak to udělám? Já si tady schovám dvě krabice a do jedné se schovám a do druhé ne. Hele, to není dobrý, kámo. On asi ví, že? Počkej, ví nebo ne? Podle mě neví. Kámo, on neví. Hele, on neví, který jsem já. Neví. Na 100% neví. Oh, naštěstí. Ty kokos. Ale já nevím, no, kámo, ti lidi jsou takový, že oni do toho nestřílí. Přitom to jako stačí zlehka jenom, aby do toho střelili a věděli by, že tam jsem. Ale tak mě to vyhovuje takhle, že jo, protože tohle bude nejšílenější způsob výhry, nebo aspoň teda můj nejšílenější způsob. Já jsem takhle ještě divoce nikdy nevyhrál. Slyším kroky, hoši, ale on podle mě o mě nikdo neví. Já jsem ještě tady nedělal nic jako extra, jo? Já jsem tady skoro nehýbal. Hele, je tady, vidíš ho? Tak. Máme tady oběť, pojď. Tak jo, ale on neví. Ale já se úplně nechci plížit, počkej, tak zkusím tak zlehka. Tak, já se posunu tady. Počkej, já nechci, aby mě viděl, že jo. No, tak uvidíme. Ty kokos, počkej. Já nevím, jestli do toho bude střílet nebo nebude. Ne, neví. A tady někdo jiný ještě podle mě. Já mu zkusím jít záda, ale tam někdo bude, kámo. Hele, nevěděl. Počkej, další box, ještě přijde další týpek. Hele, je tady další týpek. Schovám se znova. Bude vědět nebo ne? Bude mě vědět? Podle mě by nemusel, ale zóna je daleko, kam měl bych už jít. Hele, on se vrací. On něco tuší, on tuší, že tady. Ne, dobrý. Teď jsem se prozradil. Já jsem se propálil. Počkej, zkusím si vzít to sniperku. Ne, proč jsem si to vzal takhle? Sniperka. A hop. Tak jo, počkej, vezmu sniperku a hop. Oh, yes! My jsme to dokonce i vyhráli. Kámo, nice. Já jsem nevěděl, že to byl poslední týpek. Fuha. Tohle to byla docela intenzivní hra, kámo. Jako bavila mě, ale vyhráli jsme fakt tím nejšilenějším způsobem, kámo. Kdybyste chtěli víc takových videí nebo kdybyste chtěli skin z 6242 V-Bucksů, tak mi napište do komentářů vaše jméno, dejte like na tady to videjko a vidíme se u zítřejšího videa, zatím čus.